Když tady byly děti z malé nevidičky, tak jsem říkal, že se musíme jakoby snažit těm starším to nějak udělat zajímavějším, než to bylo doposud jinak zajímavější. No a třeba Gabča, která je teďka v prváku na konzervatoři na cymbál, tak což nás taky těší, že vlastně až tak ji to přitáhlo, ta lidová muzika, že ji chtěla studovat, ne teda lidovou muziku, že, ale ten jako nástroj, tak jsme rádi, že vlastně přešla přirozeně jako mezi ženských zboreček, no a ona otevře vlastně jejich vstup. Zdalo sa Yeah.
Takže to byla Gabča Krkňáčková. Gabča 15 let. A teď vám zaspíváme písničky z těch kopců, vlastně z Moravskoslovenského pomezí, z Bílých Karpat. A jsou ty písničky zapsané v různých těch hladinách, vlastně, co tam jsou. Strání, Moršice, Korytná. Z těchto míst budou ty písničky. Potom košku těch pálenek.